Čest lidi, vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na Overwatche. Nezapomeňte lajkovat, odebírat a sdílet, ať to vidí co nejvíc lidí. Nějak se mi hnul odběr. Odběr je o 6. Thanks. Lot. Už máme přes o 180. Z ničeho nic po moc letech. Ani se mi to nechce počítat. 700, já nevím, jak je to starý kanál už. Jsem kouknem schválně. Nebo schválně první video, jak je tam dlouho. YouTube. My shit, please. Your shit. Video. Řadit od nejstaršího. Ovšem do konce. O, to je fakt 2013. Torus byl umlčen, Torus je u koho? U té, čo to? 4-2-2 of care, ok. Tohle vychází v pondělí, takže zítra. Still AFK. O, škoda, že mis. Dobrej moly, dobrej moly. Zpět ve kolikátka, trojka, čtyřka. A je tam volek. Mrče mnou nebude volhekovat. Ach jo, ne. Musk, kde je Elon? Elon je čtyřka, čtyřka je na Ačku. Takže Elon by měl být v Tesla. Nebo ve svém SpaceXu. Velký night. Zase afkujem. Hej, tam byl Nate a já jsem neviděl přes něj. Fastnem to dvojnásobek. Čtyřnásobe. Team kill, ale ten bylo jasný, že byl schválně, že musí hrát ten jeden kill. Divek je easy na B. Jak předmířeno, a i tady tam čtyřikrát zrychlení, tak to vidím, že to bylo předmířený. Ach, je. Petr, jak bys mě měl poslat? Ještě ani nevidí, ale předměř je na ně, no. Bojíš straše. Míření tam nebylo, bylo tam vidění, jiný tam nebyl a bylo tam ukažení. To po které máme vůbec za úkoly. Přetahovaná oslepovák.
Už jsem dlouho nedělal ty úkoly, žádný. Tak ještě jeden, dva. A i přestřelka, jo. Tak to jsem, nepřijde, že jsem si vzal ty bramburky na to. Boom headshot. No, lehká. Okay. Jako skrz ty pohyby vypadá, jako kdyby měl ten touchpad. Jaký pičus. Aimlock. No. Nice one. This is the way. This is the way. So good, so perfect. Kvarily. A hned to vypo. V suicidu. Tak, to se mi dívat, ani moc nechce, už tady to zrychlím.
Co jako dělá? Dobrý, jo. Idiot. Ne, na mě stačili dneska. Máme 11 minut. Teď jo, dík za slednutí. A v dalšího videa se snad uvidíme zatím. Čus.